Když jsme se dozvěděli před několika týdny, že se jistí politici rozhodli zrušit předčasné volby teď 9. 10. října nebo posléze i 6. 7. listopadu, tak jsme se rozhodli, že se nenecháme zahnat do kouta a že volby uskutečníme, ale v trošku jiném duchu. A vznikl nápad, že bychom mohli v tomto ročním období zvolit nejlepší burčák z Moravy. A jak takové burčákové volby probíhají? Nebudeme vás napínat, úplně stejně jako ty řádné. Stačí nahradit politické strany v našem případě 9 odrůdami burčáku a dál už to znáte. Je na to dobrá reference. Děkuju. O burčákových volbách už víte všecko, a tak se pojďme podívat na ty, kteří v tento den mohli být také voleni, leč nebyli. Co říkají na tyhle netradiční volby? Líbí se mi, protože v sobě obsahují humor, recesi, a to si myslím, že nám Čechům a Moravákům je vlastní. Nehledě k tomu, že k Moravě víno a burčák patří. Jsou zábavnější, než by byly volby řádné, i když ty by byly podstatně významnější a pro tuto zemi důležitější. Já si myslím, že to vnáší do politického života, do kampaně opravdovou ryzí lidskost, a já si myslím, že tu naši politiku je potřeba v první řadě poličtit, aby se v ní ti lidé taky cítili trošičku aspoň jako doma, aby to nebylo jenom to klišé a hádky a různá handrkování, která vidíme v poslední době. Mně se to moc líbí a myslím si, že tady určitě lidé najdou společnou řeč. Nácvik na ty opravdové volby uspořádala politická strana TOP 09. Co o ní a o sobě říkají její kandidáti? TOP 09 mě oslovila svým hodnotovým ukotvením, svým programem, a proto chci podporovat TOP 09 silou, kterou mám a budu mít. Tato politická strana se rozhodla říkat lidem pravdu. Říct jim, jak se opravdu věci mají, a hledat řešení a nebojí se jít do nepopulárních řešení bez populismu. A to je mě velmi sympatické, navíc je to strana, která zastává a preferuje konzervativní hodnoty. Jsem člověk, který byl vychováván v tomto duchu, a proto bych byl rád, kdybych mohl nějakým způsobem přispět k tomu, aby se to dostalo do celé společnosti. To, čemu bych se chtěla věnovat, souvisí s mojí profesí. Já jsem vysokoškolská pedagožka, takže se chci věnovat školství a také se chci věnovat tomu, čemu se věnuji profesně, to je podnikatelské etice, čili transparentnosti, otázkám korupce a celkově atmosféře ve společnosti. V poslanecké sněmovně pracuji v hospodářském výboru jako místopředseda a chci se soustředit na jednu stranu na poslaneckou práci, tak aby TOP 09 byla reprezentována v poslanecké sněmovně tématy, svými tématy, kterými chce zasáhnout do života sněmovny a ovlivnit tvorbu legislativy. A co se týče dalšího, celé roky jsem spjatý se školstvím, se sportem, s mládeží, s výchovou mládeže, tak se velice rád budu podílet na problematice a nebo na tématech, které se týkají školství i dalších oblastí. Sčítání hlasů bylo veselější než obvykle a ovíněný volební štáb se musel hodně snažit, aby neviděl dvojmo. A kterýže z kandidátů byl top? Ze 133 odevzdaných hlasů bylo 129 platných. Ze 129 platných hlasů zvítězil Modrý Portugál vinařství pana Josefa Poláška. Blahopřejem! Bravo!
vaší informací, je to vzorek číslo 9. A bereme to jako symboliku. No, sláva vítězům, čest poraženým. Pro tenhle večer ale dopadli všichni stejně. Nezbyla po nich ani kapka.